Ke scénářům jsem se dostala tak, že jsem vždycky chtěla pro televizi psát. Já jsem si vždycky přála být dítl. Už jako šestiletá holčička, když se mě ptali, co bych chtěla být, tak já jsem myslela, že to je druh profese. Tak jsem říkala, že dítl. Protože jsem si doma všimla, že rodiče rádi koukali na jeho seriály a jsem se vždycky ptala, mami, na co koukáte, tak mi řekli na dítla. Jo, a já jsem jako dítě pochopila, že, že to jako je teda někdo, kdo to umí hodně dobře napsat, takže to znamená jako být nejlepší. Takže jsem pak jako říkala, že bych taky chtěla být dítl. No když jsem dostudovala fakultu žurnalistiky, tak jsem potom přemýšlela, jak se do té televize dostat a dodnes jsem vděčná svému tehdejšímu manželovi, který byl takový docela jako od rány, měl ostré lokty a on mi tehdy řekl poměrně hodně zásadní větu. A ty si jako myslíš, že oni tě najdou? Že se tě tady doma budeš prostě snít o tom, jak jako začneš dělat pro televizi? Myslíš, že ti zavolají? No já jsem si uvědomila, že, že má vlastně pravdu, že když jim o sobě sama neřeknu, že mě neznal nikdo, že jo? Vždyť jsem byla absolventka, jako co o někdo věděl. No a on mi řekl, tam prostě zavolej a zeptej se, jestli někoho nepotřebuje. A mně to přišlo hrozně legrační, jsem říkal, no, jen tam zavolám a řeknu, prostě vás nepotřebujete, jednou úplný jeli to, který jako vylezl zrovna ze školy. A on říkal, No už, tak si s tím dělej, co chceš, ale takhle se o tobě nedozvědí. No já jsem o tom chvilku přemýšlela pár dní, až mi došlo, že je to pravda, že tak to skutečně je. Takže jsem tehdy zatelefonovala do televize, řekla jsem, co jsem, respektive nejsem a co bych chtěla a jestli někoho nehledají. A oni mi tenkrát řekli, ano, zrovna tady probíhá výběrové řízení konkurs na scenáristy, Jestli chcete, můžete se zúčastnit. Byl pátek a říkali, že uzávěrka je v pondělí ráno a že když stihnu ty věci odevzdat do toho pondělního rána, tak vlastně mě přijmou do té do soutěže, jako kdo, tu, kdo ten post získá. No tak já jsem si řekla, že jo, přes víkend jsem to napsala. Chtěli jeden scénář, prostě jako námět tehdy na seznamku. No tak jsem přece v životě žádné scénáře do té doby nepsala, ale podívala jsem se, jak se scénář píše, že jo, napsala jsem. No a nevím, co se stalo, tam byly andělé někde nahoře, prostě to mělo být a oni mě skutečně vybrali. A já jsem z ničeho nic, to, to, bylo opravdu jak rána z čistého nebe, vlastně dostala zakázku psát týdeník, 50-minutový zábavný pořad. Takže to byla veliká kláda, jak se říká, a hodili mě do vody a plavala jsem a snažila jsem se neutonout a měla jsem štěstí na skvělé kolegy, kteří mi tu pomocnou ruku dali a, a chápali, že se budu učit za chodu a na skvělý moderátory, kteří taky mi v mnohem pomohli takže tím začala vlastně moje práce v televizi. A vy jste se ptala na tu ulici, to bylo už po mnoha letech, kdy já jsem si v té televizi vlastně prošla opravdu vším. Já jsem si tam vyzkoušela všechno. Napsala jsem přes tisícovku scénářů k zábavným televizním pořadům. Dostala jsem se s nima až do prime timeu, což byl můj sen, aby jako v hlavním vysílacím čase byl můj zábavný pořad. Dokonce jsem se dostala na štědrý den do hlavního vysílacího času. Takže jsem si jako splnila takové ty svoje sny. No, a věděla jsem, že tohle jsem nechtěla. Jako já jsem chtěla do televize, bylo fajn, že jsem si prošla tou zkušeností těch zábavných pořadů, ale já jsem chtěla psát jako dítě, že jo, vždycky. Chtěla jsem dělat ty seriály. seriály. Takže, jakoby, spokojenost, ano, ale do jisté míry, protože jsem pořád nebyla tam, kde jsem vlastně vždycky chtěla být. Ale pokud se rozpomenete na tu dobu, tak to byla tehdy doba estrát a zábavných pořadů a seriálů. Příliš mnoho nebylo. A pak se to začalo měnit. Televize začaly, že pojišťovnou štěstí a, a tak dál holky Bartovi dělali tam nějakou tu telenovelu že? a začalo to rozjíždět televize začaly zjišťovat, že diváci chtějí seriály no a tehdy vlastně Radek Bajgár e, přišel s tím, že by chtěl udělat každodenní televizní seriál, o čemž já jsem samozřejmě neměla nejmenší potuchy jenom jsem si v duchu snila, že bylo fajn kdybych mohla dělat na nějakém seriálu a to je přesně to štěstí, o kterém já jsem mluvila před chviličkou, že ho musíte mít a že hraje poměrně velkou roli. Protože z ničeho nic jsme zazvonil telefon. Já jsem se s Radkem Baigerem znal z doby právě těch zábavných pořadů. On mi i jeden čas šéfoval, takže jsme spolu nějaké ty zábavné formáty dělali. A on mi zatelefonoval, ale vůbec ne kvůli tomu, aby mě přizval jaksi k práci na ulici tehdy. Se to rodilo, jo? to ještě prostě nebyl ani jeden díl, to se dával dohromady ten tým teprve. A volal mi kvůli tomu, aby se mě zeptal. Jak je to vlastně se speciálními programy softwarovými na psaní scénářů? Protože mimo jiné, já jsem pro Českou republiku tohleto, jako tehdy dělala, snažila jsem se vlastně sem dostat určitý software, který těm scénáristům do velké míry pomáhal mm -hmm. při psaní. No on mě někde na internetu našel, že jako jsem pod tím podepsaná, tak se mi ozval. A já jsem začala sondovat, že jsem říkala, na co to potřebuje tohle. Dozvěděla jsem se, že se připravuje ulice. No a říkám, aha, no tak tak, tak, si dáme schůzku. No a dali jsme si schůzku a na té schůzce slovo dalo slovo. Radek zjistil, že já jsem tuhle problematiku studovala přímo prostě tyhle ty každodenní seriály v zahraničí. Mě to nadchlo, protože to přesně bylo to, co mě zajímalo. Takže on říkal, tak fajn, tak my teď dáváme dohromady partu lidí, kteří by to rozjeli, tak pojď přidej se k nám. A tehdy už tam byly asi tři, čtyři lidé, takže vlastně jsem se přidala, přidali se pak ještě nějací další kolegové. No začala se rodit ulice. Začali vlastně jsme zjišťovat, jak, jak, na to musel se vymyslet systém, jak to celé bude fungovat, protože on je něco jiného, když seriál běží třeba dvakrát v týdnu a něco úplně jiného, když je to každý den. Tam je ta náročnost vlastně na vůbec tu produkci a na to, aby ti lidé jako to zvládali fyzicky vůbec to vytvořit eh, daleko větší. Takže eh, taky jako člověk se tam spoustu věcí učil za chodu, jsem za ulici nesmírně vděčná. Bylo to náročné. Bylo to asi nejnáročnější období z hlediska psaní, který jsem zažila. No 650 dílů, to už si člověk pak možná připadá no, je, jako psací ne, robot. Ano, ne, nemůžete si to představovat tak, jako že dočekalová napsala 650 dílů, že jo? To ne, tam byl celý tým prostě lidí a vzniká to týmově, je to tovární výroba, jo. Vlastně každý hmm. dělá kousek a na konci prostě na tom páse vyjíždí nikoli aktovka, bota nebo něco podobného. Ale vyjíždí jeden díl televizního seriálu, takže je to, je to ryze týmová práce. Každý má ten svůj kousíček toho podílu na tom, ale naučíte se tam hrozně moc věcí fakt já mám pocit, že ta ulice mi jako v mnohem byť byla vysilující a myslím si, že jsem odešla včas, že jsem odešla právě jako ve správnou chvíli, protože jinak vás to může úplně jako zničit, protože je to opravdu náročné a už nic nikdy nenapíšete, jo? protože vy přijdete vždycky domů a jste tak jako vyšťavená hmm. z té z práce, že vaše představa, že večer třeba budete psát vlastní knížku, je milná nebudete psát, protože jste hrozně unavená, už nemáte nápady. Ty jste odevzdala, ty, ty nápady odešly prostě v, přes den v té práci. Takže jsem odešla, jsem jsem jako včas, abych ještě měla šanci teda taky psát nějaké své věci, ale naučila jsem se tam strašně mnoho věcí z té týmové práce. Z toho vlastně, jak to dělat, ne jako dítel, tam měl to štěstí, že, že mohl do značné míry pracovat jako jednotlivé celé, jak vlastně to celé udělat, když je to týmově, týmová práce. Jestli mám správná informace, tak vy jste s nějakým scénářem nebo nevím námětem uspěla i v Hollywoodu. Jak to bylo? Ja, to je <laughs> asi hodně nadneseně, nadneseně <laughs> řečený, ale jste, jste asi dobrá novinářka, když se vám povedlo něco takového i, i rád, Já o tom nikde moc nemluvím. Když před mnoha lety jsem, jsem skutečně jeden námět v Americe dávala a Prostě se se zadařilo a opravdu to vypadalo, že by se to mohlo realizovat. Bylo to strašně moc na spadnutí, takzvaně. Jenomže američani chtěli, abych změnila konec. Nelíbil se jim konec, zdá se jim příliš pesimistický. Já si myslím, že byl realistický, ale oni mají rádi happy endy. Takže, hmm. takže chtěli, abych to jako změnila do, to, do toho happy endu. Já jsem se opravdu, opravdu hodně snažila, ale nemůžu se překročit. Jo, prostě oni chtěli víc. No já jsem odevzdala 4, 5, 6 variant všech možných konců. Vždycky to bylo špatně, vždycky to prostě nelíbilo se jim to, jo. Měli pocit, že to je pořád málo, takže mi nakonec nabrali svoje řešení. No a já dodnes nevím, jestli, jestli jsem jako udělala dobře nebo špatně. Prostě jsem to udělala. A ne, jako nelituju toho, jo. myslím si, že život prostě se ubíral pak nějakou cestou, ale docela by mě někdy zajímalo, jak by to bylo, kdybych se tehdy zachovala jinak. Já jsem to odmítla. Jo, prostě jsem odmítla vlastně tenhle ten velký zásah, změnění teda tu otočku do toho velkého happy endu, čímž jsem si zavřela vrata. Jo, protože prostě oni tam mají fakt takové množství jako scénářů, že teda jako se nebudou zabývat nějakou jednou dočekalovou, která jim nechce změnit konec, tak i když se jim to líbilo, tak prostě řekli, ale my to nebudeme realizovat, jako když ten konec teda jako je jiný. Že? Takže to skončilo u mě v šuplíku. A docela zajímavá uh, historie kolem tohohle scénáře je v tom, že uh, on se začas zase vytáhl na světlo. Líbil se Dušenu Kleinovi uh, a se starším panem Gogolou uh, jsme na tom ještě dělali. On tomu dělal dramaturgii, takže jsme ho ten, ten scénář ještě malinko, malinko pozměnili, upravili. Uh, pan režisér Klein měl chuť to točit, takže se začaly jako i, i schánět peníze a tak. Ale zajímavá zkušenost byla, že ten konec, a to teď mluvím o tom původním konci, mm -hmm. než jsem do něj začala sahat, ten původní, který jsem tam udělala já tak ten se zase pro změnu panu režisérovi Kleinovi a Honcovi Gogolovi staršímu zdal příliš jako optimistický. Takže říkali, že by to možná Jste chtělo trošku... trošku obrat, ale ne, tak jako tady v Česku to bylo v pohodě, my jsme se pak domluvili, ale spíš mě přišlo velmi úsměvné, vlastně jak rozdílná hmm. je ta mentalita, vlastně ta kultura, to vnímání vůbec toho příběhu jako takového, že na jedné straně země koule vlastně neuspějete, protože je to příliš ponuré a, a málo happy, málo šťastné. A na druhé straně zase chtějí opak, tak Takhle nějak dál no Výsledek je, že film se nerealizoval nikde, ani, ani v Americe, ani tady, tak je stále v šuplíku. No. Bude toho ještě vytahovat z toho šuplíku, budete se ještě snažit? nebo? No, ono ne. je to relativně dlouho, co jsem to napsala, takže přemýšlím o tom, že kdybych to vytáhla, tak jak se znám, jak se do toho začnu, tak to začnu přepisovat. Takže na tom bude záležet, jestli bych měla chuť to třeba přepsat ještě do jiné podoby. A teď chtějí všichni komedie. A tohle není komedie, tohle je drama, docela takový hodně, hodně jako děsivý drama, takže na to ani možná není doba. My jsme byli s kamarádkou ve Francii, protože se učíme francouzsky, tak jsme jeli na tří týdenní kurz francouzštiny, abychom jako byli v tom prostředí, prostě jsme mluvili. Ve Francii jsem zažila situaci několikrát, že když jsem někde se vzorně zařadila do fronty, a tam jsem prostě čekala třeba u pokladny v samoobsluze, nebo když přijel autobus, tak oni najednou začali volat prioritě, priorité. priorité! A já jsem úplně vyděšená, protože já nemám ráda jako pozornost v tomhle smyslu, když někdo začne jako volat a ukazovat na vás, stydím se. Tak jako jsem říkala, že Mariani, co jsem asi udělala, že jo? co se děje, když se to stalo poprvé. A to poprvé se stalo v samoobsluze. No a oni viděli, že mám berle, a prostě tam je absolutně nemyslitelný, že by vás nechali tu frontu vystát. Hmm. Ta pokladní měla rozmarkováno. To by se u nás zbláznili. Ona přerušila to markování. A my jsme jí jako říkali, že nemusí, že jako opravdu počkám minimálně, až domarkuje. Ona to přerušila a normálně začala náš nákup zpracovávat. Všichni je pustili před sebe. Pak se to opakovalo Nikdo se několikrát. Nevračil. Vůbec ne, naopak hmm. vás jako cpou. Takže já už jako potom jsem tam byla v takovém stavu, že jsem se bála kamkoliv jako přijít <laughs> a čekat. Protože jsem jako říkám, oni zase začnou říkat, jako všichni začnou volat, že tam je invalida a, a jako zpátně dopředu, že jo, a říkat, že mám jít. Což já jsem prostě se styděla, jako a když jsem měla divný pocit, že je předbíhám. Protože tady u nás v Česku, když jdu třeba na poštu, a jak mám prostě průkazku ZTP, že, občana zdravotně postiženého, tak ta průkazka mi umožňuje, že smím jít rovnou k okýnku. nemusím stát frontu, já to nevyužívám, nedělám to, protože mi to dělá jako problém říct, já tady, a možná tam je někde ten blok, ale prostě dělá mi problém, jako říct, hejte, prosím vás, mám průkazku, mám berle, pustíte mě, byl byste tak hodný, můžu jednou jedinkrát jsem strašně spěchala, takže jsem to udělala a dostala jsem takovou nakládačku. Jako ve smyslu, že prostě tak ať přijdu, až tady bude méně lidí, anebo ať někoho na tu poštu pošlu. Jo, ať mi to vyřídí. Že prostě jako předbíhání ani kvůli tomu, že mám berle, jako teda nepřipadá v úvahu. Že, že, jsem si říkala, že to teda nikdy jako znovu neudělám. Ale pro mě to byl šok v té Francii. Jo, ten přístup těch lidí vlastně, který vás jako vlastně nutějí, abyste těch výhod, vý, výhod v uvozovkách, prosím vás, výhod v úvozovkách. protože to samozřejmě každý by si rád tu frontu vystal, kdyby, kdyby, jako toho byl fyzicky schopen. Ale oni vás vlastně nutějí jako běžte, vždyť my jsme zdraví a my vám to můžeme umožnit. Takže to teda pro mě byl šok. Myslíte, že to někdy bude i u nás takhle fungovat? Tak. Já myslím, že čím víc Jak budou, to vidíte, jsme na dobré cestě e, nebo věřím, ne? Věřím, že když budou vlastně mladí lidi že jezdit do zahraničí a jezděj takže si to budou všímat a snad je to ovlivní, že by se to mohlo změnit i u nás. Taky mě těší, že čím dál tím víc projektů, kde opravdu postižení občané, a to zase jo, taky máme blbý v češtině, jak to říkáme, postižení občané. My jsme ničím postižení, že? my jsme jenom nemocný prostě. To postižení, taky divný slovo. Hmm. Takže řekněme, my, co máme nějaký zdravotní problém, že je šance, že v těch projektech různých se už dostávají do toho normálního pracovního režimu. Jo, že, že ta šance je, já třeba mám svoji literární agenturu a moje absolutně nejdůležitější osoba, která tam je, moje naprosto pravá ruka vedoucí autorské oddělení, je nevědomá dívka. A můžu vám říct, že já jsem v životě tak fantastickou redaktorku neměla. Dobře píše, skvěle funguje, prostě je úplně úžasná, přitom nevidí. Je no. A jediný, co potřebuje k tomu, aby mohla takhle fungovat, je prostě speciální počítač a speciální software, který to umožní. Protože všechno, co ona má v tom počítači, tak místo, aby to četla, tak to slyší. Ten počítač to vlastně přehrává, čili má sluchátka že jo, a poslouchá to. Ale někdo jí tu šanci jako musí dát. Nějaký ten zaměstnavatel musí říct, ano, vždyť k nám pojďte, to nevadí, že máte tenhle handicap, nás zajímá, jestli jste dobrá ve svém oboru. A když ona se hlásila ke mně, tak říkala, kolik jich obešla. Že vlastně všichni, když viděli, teda, že je nevědomá, tak vůbec ani s ní nechtěli mluvit. Že? Prostě to jako byla vstupenka do ahoj, naschledanou. Takže já jsem strašně ráda, že jsem si ji vzala do, do agentury, protože prostě si myslím, že tohle není to, co by mělo jako rozhodovat o tom, jestli člověk dostane nebo nedostane šanci pracovat v nějakém oboru.